Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem. Hanka Dvorská je slavná kaskadérka, která hrála snad v každém hollywoodském trháku a setkala se s každou hvězdou, která vás napadne. Fakt, od Angeliny Jolie přes Jackie Chana až po Leonarda DiCapria. Má úžasné oči i úsměv, neskonalou touhu pořád se hýbat, cvičit a učit se novým dovednostem. Kdybych někdy potřeboval dofouknout optimismus a naději, že to tady na světě má smysl, určitě půjdu k ní. Nedávno jí vyšla knížka, tak jsme se potkali přímo v Luxoru, aby vzniklo povídání, kde jsem se zkusil najít zdroj toho jejího krásného životního reaktoru. Protože na růžích usláno nikdy moc neměla a ani teď nemá. Ještě dodám, že celý rozhovor bez reklam i s bonusovými radami Hanky Dvorské, jak se začít hýbat, najdete na mém kanálu na Hero Hero, tedy www.herohero.co/Petr Horký. Ahoj! Tak já vás první poznámku má ráda Shackletona. Ano. To je bezvadný. Mám ráda všechny dobrodruhy. Hanka Dvorská napsala knihu Život se mnou pěkně cvičí. A protože tohle je jeden ze tří houseboatů, které točíme po dohodě s Luxorem v Luxoru na Václavském náměstí, tak jsme se tady taky potkali. Já vás strašně rád potkávám takhle jako... Dobrý den, já můžu Dobrý se den, bez vás. Dobrý stisk, to jsem na to rozdělali právě, jaký ten stisk bude. Kaskadérka, běžkyně, sokolka. Parašutismus dělám. Parašutismus, base jump. Base jump, tak trošku. Dělám jakoby nic. Dělám jakoby nic. No teď musím, no. Tak byl váš TED Talk, TEDxový talk, dělám jakoby nic. Je to vaše životní kredo? Jo. Tak já bych se jinak asi už musela zbláznit z toho, co mě furt v životě potkává, ale musí to člověk nějak překročit a jít dál a dělat jakoby nic. Totiž tohle je výjimečná chvíle. Kaskadérka, ženská, která se furt musí hýbat, má operované koleno. No, tady vidíte tu jizvu, nevidíte asi, ale fakt jizva napříč kolenem. Jo. Jak dlouho se nehýbete? No teď už 2 měsíce, je, to je strašlivý. Jak to no, ale já to, počkej, teď jsem si teď něco přisedla. Mikrofon, já kamera mám dobrý? Dobrý. Dobrý. Neslyším. Tak si přisedněte k nám. Tady máme totiž jako diváky taky, kteří přišli. A že nás neslyší, když tady mluvíme, tak je pozvu, aby si přesedli k nám blíž. Teď jsem to celý pokazil. Ne, nepokazil jsem vůbec nic. Ptal jsem se vás na to, že se nemůžete hýbat. Říkala jste 2 měsíce, já jsem se ptal, jestli jste protivná. No, snažím se nebejt, protože vlastně za to nikdo nemůže z mýho okolí, že já to tak se snažím nebejt. Ale když mi to operovali, tak jsem to brala, že to. Ale teď, jak mi už jako otrnulo a pookřálo, tak bych chtěla něco dělat, ale ono to ještě jako nejde. No, tak teď začínám být trošku trudomyslná, že už bych chtěla a ono to ještě nejde. A děláte, že třeba sedíte aspoň rukama něco, jako nějaký stroj? No, tak, jo. Tak já jezdím na, teďka konečně vohnu tu nohu, tak jezdím doma na spinningu, jako na rotopedu. No, a chodím plavat do Vltavy, protože jako, tak mám jenom takovej ten bojku a jenom kopu nohama, abych trošku posílala ten kvadriceps. Chodím, to je dobrý, chodím do bazénu teďka, tam mají do Endless Pool, no to jako reklama, a tam mají bazén. A to klidně říkejte, a jak si chcete někoho pochválit, můžete. No, Endless Pool, může. Ty jsou výborný. A ty mě dali, že můžu k ním chodit a tam mají běžící pás ve vodě. Doporučuju. To je těžká, jakože. No, to že právě se, no, ale nedopadám takovou, jako nehantám. Ta noha jako navnešená a pomaličku tam dopadá. A právě, že musím makat proti té vodě, takže musím makat ty svaly, ale nejsou tam ty nárazy. Na to. To je skvělá věc. A já jsem z toho hrozně šťastná, chodím tam každý den a jsem z toho úplně unavená, protože je to těžký. No. Jo. Takže tak něco dělám prostě a klikuju, že jo. Já furt klikuju a teďka nemůžu, protože mě z toho bolí rameno. A taky mě bolí rameno z těch berlí. Jak už 2 měsíce chodím do berlí, tak furt něco dělám. Taky posiluje na berlích, ne? Jo, jádro, jo. Co jde? Jádro, tak, ruky samozřejmě, tak jako hlavně kozy. To ne... pořádku. A ruce, mám tyhle, já už mám jako docela ruce no. z těch berlí, to je jako... Těžký. Ale to já znám i jako všechny možné vaše fotky, kde vždycky je jako to namakané tělo s 0% tuku. No teďka jsem tlustá. Teď tohle je tlustá. Můžu vás, byla byste tak hodná, stoupla byste si? Ne, já mám tady tohle nemůžu. Honzo, prosím tě, kameraman, já nemůžu, stoupně já si, prosím. Jestli to jde, no, tlustá. No. Ne, včera jsem říkala Emilovi. Včera jsem říkala Emilovi. Emile, já se zase vidělám do toho zrcadla, jsem tak tlustá. A místo, aby on mi řekl, nejsi ani, tak on mi řekl,
pak se na sebe nedívají. Pak mi to řekl. Ano. Teda budoucí manžel, vy se vezmete 2040? 2040, no. 2040. Šaty už máte, jste říkal. Jo, šaty mám krásný. Právě se do nich nesmím přibrat, protože jsou... Abyste se vešla do svatyních šatů. Abych se do nich vešla, no. Abych byla krásná nevěsta, protože... Že jo, to mi bude 8 pětek. To je krásný, to je krásný. Indiskretní otázka, ale tady se to zmiňuje, tak já se tam, kolik vám je? Je mi 64, mi bude teprve. Jsem ročník 1960. Další důkaz, jak ženská může být celý život krásná. No, děkuju, ale... A takhle říkám, že Jane Goodall, to je 90. Je to tím horší. Ne, to úžasný. A vždycky říkám, že ženský můžou být krásný celý život. Tak se říká takový to, že prostě ženská pak už je jenom škaredá a stará. Říkám, není to pravda. A je to hlavně o té jiskře a o tom něco chtí dělat a někam mířit a po něčem toužit. No, tak stárneme všechny, že jo? Já právě žádný odvráskovače nepoužívám. Tak nechci, nebo tak, vrásky jsou dobrý. No, žádný nic. Navíc ty vaše to jsou vrásky smíchový. To je jak, jak se chechtám, ale stárnu, no, ale jako... No, dělám jako by nic. Já jsem se vás chtěl zeptat, a to teda teď do toho skočím rovnýma nohama. Napsal to Karel Hynek Mácha. Na tváři lehký smích, hluboký v srdci žál. Není to tak někdy, že prostě... No, já se snažím prostě na ty špatné věci jako nemyslet. Opravdu, jako je, každý máme v životě nějaký problémy, ale to nemá cenu se tím trápit. Nemá to cenu, protože se trápím jenom já, okolí, tomu to je jedno vlastně, okolí moje jedno, co já mám za problémy. A já jsem zjistila, že když jsem se hodně trápila, takže stres je zabiják. A to se mě jako vymstilo. A od té doby, kdy jsem prostě byla fakt taková hodně nešťastná, hodně, protože po těch 32 letech nebo v manželství mi odešel manžel, no... Ale fakt jsem byla hrozně smutná, hrozně. No a trápila jsem se a vymstilo se mi to, tak jsem si říkala tak a teď už na to všechno kašlu a budu jako se koukat dopředu a těšit se jenom dál a dál a dál. Já mám tadyhle v té knížce, jak je za vámi v pozadí, taky vybraný rozhovory o životě, tak tam vedu rozhovor s Miroslavem Zikmundem, nebo vedl jsem rozhovor s Miroslavem Zikmundem, dvojce Zikmunda a Hanzelka, legendární cestovatele. A když se člověk na ten život Zikmunda i Hanzelky podívá jako kriticky, tak to je vlastně průšvih za průšvihem. No. Jim se skoro nic nepovedlo. Všechno byly plány B, všechno byla nějaký řešení nouze nebo nějakého průšvihu. A přitom nezúčastněně zvenku si člověk řekne, no, těm se povedlo všecko. Na co šáli, to je hvězdnej příběh. A je to o té ochotě opřít se o ten plán B a říct si, fajn, tak nic jiného nejde. Tak naplno dál, tady tohle druhý takhle, prostě. No, tak než někde být v koutě a kňučet a zoufat a nedělat nic, tak právě plán B. No, a druhá věc, co mi k tomu říkal právě Miroslav Zikmund, bylo, život je takovej, podle čeho já se opřu, čemu já dám důraz. Ano. A když dám důraz těm průšvihům, tak každý život z toho má dost, aby nestál za nic. No, když dám ale důraz těm pěkným věcem, říkal, tak jsem přesvědčený, že každý život tam těch pěkných věcí najde dost, aby byl dobrý. Ano, jsem to, co žiju. Jako no. To, co žiju, tak taková jsem. A já chci být dobrá, tak chci prostě dělat věci, které mě baví a které baví. Já teda musím říct, že já opravdu, to je asi nějaké moje poslání a to nechci přehánět. Já chci být pro ty druhý, já chci předávat lidem zkušenosti, protože já jsem taková ta instruktorka, taková ta, aby se lidi hejbali. Já opravdu myslím, že ten sport a to hejbání je všespasitelný, jako tak. Vše, ale je to dobrý se hejbat, protože a já to chci mezi ty lidi hrnout. No, tak jako, to udělejte. Teď hrňte. Proč se mají lidi hýbat? Jako, k čemu to je? Co to je za nesmysl? Pošlete to tam, řekněte svůj zkaz. No tak jasně, protože ten pohyb je život, to se ví, že já to bylo na všech kartičkách, pohyb rovná se život. A já jsem toho důkazem, nebo myslím, že všichni jsme toho, jakmile se člověk přestane hýbat, tak zahyzání a umře. A ten organismus je potřeba, aby se hejbal. A když se ještě navíc hejbe jako tak, jak já to prezentu, nebo tak, jak já si to myslím, v partě, v kolektivu lidí, aby tam byla nějaká sranda, aby tam byly nějaké zážitky u toho, aby se lidi měli rádi u toho, tak jako, že to je prostě životoschopný a že to jako ty lidi nabíjí a je to pro ty lidi dobrý prostě. A já se snažím, aby
takhle jsem to s těma lidma dělala, aby to nebylo takový, nešli jako do nějaký dietní posilovny a tam zvedali nějaký činky, nebo sami někde běhali, bloumali, ale prostě, aby se to dělalo v partě, aby to měli vždycky nějaký zážitek. A taky já se snažím s těma lidma, když běhám, jsem běhala, nebo budu doufám zase běhat, tak aby to nebylo jenom v oběhu, aby měli z toho i třeba kulturní zážitek, protože vyhledávám různý místa po Praze, kam běháme, to si třeba nastuduju nějakou sošku, pak jim řeknu o tom. No, to je dobrý, že běháme po Praze různý terény a různý místa a tak, a tělocvičně zase z toho spíš udělám takovou srandu, pouštím písničky u toho takový nějaký vtipný a aby to bylo dobrý. Vaše běhání po Petříně a v Tyršových sadech, to už je slavná věc. Vejdou se tam ještě všichni ti lidi, když přijdou? Jo, Petřín je veliký a ono zase není zase takový, protože já to mám ráno od 6.45 o 6:45, takže mi tam chodí třeba tak 40 lidí a to je dobrý, protože 40 lidí, to je docela velká hromada lidí a ráno vstanu, já stávám v 5.20 třikrát týdně, já stávám teda každý v 5.20, ale oni musí třikrát týdně stát v 5.20, což je dobrý, že stanou, protože prostě člověk je línej tvor a mu radši si přispí, že jo, no a oni prostě stanou a přijdou a zase to jsou lidi, kteří buď to tam bydlej a pak jedou někam do práce, anebo tam někde pracují kolem té malé strany, takže je to taková skupinka lidí a třeba někdo mi tam chodí už 10 let, 3x týdně, 10 let. Tak to i vidíte tu proměnu, jak zkrásní tělo, pružný pohyby, jak je všechno jinak najednou. Jo, to vidím, to je dobrý. A pak je to takové cvičení, že tam jsou kluci a holky dohromady a mnoho už dvojic mě tam zešlo z toho a to mám z toho radost. Protože já si říkám, kde se mají ty lidi seznamovat, když jdou do práce, po ní jde za komputerem a kde, že jo. A tam prostě je to takový pěkná seznamka, říkám, budu brát pro vize ještě jako seznamka. Ale fakt, já s toho vždycky rád, že pak vidím, že já mám oči až za rok, že jo. Jak, kdo tam ti se zdrží to všichni někde. Tak jde to jako to monitoruju. Takže to mám radost, ale z toho samozřejmě. No. A pak zase chodíme po tom cvíču, chodíme ještě všichni na snídaní zase k vescům, to je takovej, taková vedle je takový stánek, kde dělají kafe a buchty tam ta paní peče a tam zase 40 lidí tam ráno nahrne a ta je šťastná, protože tam má business. No, takže to je takový... Mně by se líbilo, že byste byla taková jako, myslím to hezky, pamětihodnost. Víte, že přijede do Prahy, řekne si Orloj, tamhle Pražský hrad a zítra vstáváme, jdeme běhat Zámku Dvorskou. A když by to chtěl někdo takhle udělat, tak jaký je návod? 6.45? 6.45 na dvorku v Tyršáku, tam je Tyršův dům a ze zadu je prostě dvůr, Tyršův dvůr, projde se Tyršákem. 6.45 u Vrátnice číslo 2. Úplně v pohodě. Někdo úplně mimo pražské je 13 dny v Praze a řekl si, zařadíme si běh Zámku Dvorskou. Ale jenom pondělí, středa, pátek, protože úterý, čtvrtek chodím s jinýma. A jak to děláte teďka? No, teďka to je... tam dojdete na berlích a řeknete, děcka, nahoru domů třikrát, počkám na vás. Teďka jsem právě říkala, hele, kluci a holky, já jdu na operaci s tím kolenem a prostě já to nedám, protože mi uříznou kus nohy. No a mám tam své instruktory, ale ty jsou jako dobrý, jo, ale zase ty to nechtějí dělat beze mě, protože já jsem takovej ten tmelič tam. Tak jsme si řekli, že teďka od toho dubna do června to vynecháme a udělali jsme šťastné středy a chodí se běhat jenom ve středu. Dobře. Aby jako ty lidi se viděli, aby se úplně nerozplynuli a oni se rádi vidějí. No takže ve středu se scházejí těch 6.45 a vyběhnu jednou týdně, no, protože prostě holce to stalo, tak to je. Tam přijde někdo, kdo moc neběhá, ale chce to zkusit. Tak to je trošku obplouslej třeba a všichni se mu vysmějou, on se bude stydět a bude to blbý, nebo jak to funguje? No, je to tak, když přijde, že se mu vysmějou. Jo, tak já řeknu, že jsi tlustej, musíš běhat. No, jak to pokračuje dál, to pokračuje dál. Ne, řeknu, že jsi strašně tlustej, to je dobře, že jsi přišel, takhle to je korektnost, není. A mám tam instruktory a my jsme tam, já jsem taková jakoby hlavní a pak je tam, mám tam ještě 3 další a my jsme tam sejdeme v tom Tyršáku a pak takhle tou karmelickou běžíme k Máchovi a já řeknu,
dáme si všichni spicha za chvíli umáchy. A teď ten štrůdl běží a teďka kdo je první u toho máchy, tak je první družstvo, dan, to už tam jako. Pak tam doběhnou druhý, pak třetí se tam dofuněj a ty čtvrtý družstvo, ty tam prostě přijdou málem vodle. No takže to jsou ty tlustoprdi, tím se to rozdělí. No a každý ten, a já mám Martina Gablu, to je bezvadný, to je prostě multisportovec a ten se veme tu jedničko, ty fakt makaj, ty všichni teď běhají triatlony a tyhle ty velký závody. No a pak je dvojka a trojka a čtyřka, nebo když jen jich míň, tak je míň. No a takhle to je, takže a každý máme, víme, co s těma lidma budeme dělat, každý má připravenou nějakou trasu, nějaké cvičení. Někdy je to tak, že chvíli běháme, pak se sejdeme nahoře na pečině, jen tam dám nějakou tabatu, jakože cvičíme společně, aby ty lidi, aby se viděli. Tak se vždycky někde sejdeme a společně cvičíme, společně posilujeme nebo něco děláme a pak se zase běží dolů. No. A to jsou, no a v pátek, a pátky jsou takový delší běh, že ta jednička běhá, já nevím kam, ty běží třeba 15 kiláků někam úplně do pytle. A takhle děláme takový ty výlety v pátek. Ve středu se běhá po Petří. Ale každopádně opravdu i člověk úplně zvenku, který vás v životě neviděl, kromě třeba tohoto videa, si řekne, je, já tu ženskou chci potkat. Jo? Tak když přijde, tak ho nevyženete a zapojí nevyženu, se. Ale radši si dáme rande až od září. Já mám teďka to koleno. Je to drahé? Nic si je to tak, že já jsem dřív cvičila prostě za 10 korun, za 20 nebo tak, ale tím bych se neuživila vůbec. Jako, ale to je fér? No tak ta hodina stojí 200, no, ale je to tak jako, jak to je, no právě. No, nevím, no, ale tak prostě tak jsme to určili, protože já se nechci být úplně za pajdu, protože takže to stojí 200. Ale my to máme tak, že když tam přijde jednotlivě, tak to stojí 200 a když tam chodí, když si zaplatí celý ten bootcamp, tak to dokonce jde třeba na 160 nebo takhle nějaká hodina. Jako. A čím víc chodí do toho bootcampu, ten má ty bootcampy levnější a pak to je za 100 třeba. A pak už platíte vy jemu, že ještě chodí a nosíte mu snídaní. Máme takovou, čím víc cvičí, tím to má levnější a jo. Tam taková politika. Jako, dobře. No. Jste kaskadérka, to je slavná věc, ta se říká, furt jste kaskadérka, teďka si zase kvůli té roze chvilku furt jsem doufám, že ještě si mě budou brát, ale zrovna teďka v neděli mi volali, jestli, protože to zase neví všichni, že proč já to nikde moc nevykřikuju, že mám tu tak mi volali, jestli bych nešla točit. A já jsem říkala, nemůžu prostě, ale jako je dobrý, že já jsem byla jako kaskadérka, mladá holka, tak to jsem dělala hodně. A pak jsem už nebyla mladá holka, třeba od 45. A to už není od 45, abych to věděl. To víte, jako jak to je, nevím, tak přijdou dvacítky, tak přijdou noví, no tak jsou samozřejmě ve foru ty noví, ale já jsem to úplně v pohodě vzala, jsou noví, mladý, krásný. Ona to taky o té partě, teď ten štáb je celý plný mladých lidí, že jo, a oni večer, je to tak, chodí třeba pařit nebo občas někam, že jo. A já, když mě bylo už a měla jsem ty děti, tak já rychle domů, anebo jsem byla ráda, když jsem byla na hotelu, jsem si lehla a koukala na televize. Už jsem s nima tak jako neto, protože už člověk zestárne, už chce mít klid. No. Čekám, že už vyzvíte právě. Takže tam nastoupili místo mě mladý. Já jsem na pár let, jako točila jsem, ale ne tak intenzivně jako dřív. Teďka jsem si tak pěkně dostala do toho věku těch starých žen. A je potřeba dublovat i starší kaskadérky, anebo, takže dubluju ty starší, teda kaskadérky, herečky, anebo dělám hodně, když třeba, nevím, je vesnice a mají tam proběhnout koně, nebo výbuch, nebo auta, tak v té vesnici nemůžou být jenom mladí lidi, že jo, jako není vesnice plná mladých lidí, ale musí tam být i paní nějaký a pánové. A vedle mě, když letí auto nebo já nevím něco, tak je potřeba tam taky, ale je takhle, třeba jsem u stolku, paní pije, honička, tady vybouchne auto. Takže tam dávají kaskadérky, i když vlastně nic nedělám, protože já takhle jako vidím a vím, co bych udělala, kdyby to padalo na mě, nebo že jsme schopni reagovat, když se tam něco děje, tak, nebo když tady má narazit do stolku, já nevím něco, tak jsem schopná, no. Takže tak. A teď se točí Kola času a tam to je pro Netflix takový
filmy a tam jsou takový strašlivý příšery, příšerný. Tam jste nějakou zabila. Taky jsem něco zabila, zapíchla a já jsem tam taky taková velká příšera. Já ji nemusím maskovat. No, ale tak jako, no, tak občas, když jsou ty davy, tak to je dobrý, to jsem použitelná a někdy ještě za nějaký starší herečky. Řekněte mi, já jsem přemýšlel nad tím, že když jako chlap kaskadér do něčeho jde a mám v úctě kaskadérskou práci jako obecně, tak ten chlap se obalí těma chráničema a ještě vypadá větší rampa. No. Ale ženská by neměla být větší rampa. No, no, no. Vy se neobalíte chráničema. No já se musím obalit svalama, proto musíme jako hodně, hodně makrát. Ne, fakt nemáte žádnou prostě... No tak podle toho, co, že jo, vždycky, když dělám nějakou herečku a teďka ona tam je krasavice bez rukávů, tadle, tak já, když pak jsem v té kostymerně, anebo můj koordinátor řekne, hele, vy tu scénu musíte natočit, že musí mít aspoň svetřík, protože pak já jdu, to se střihná, jdu za ní a já potřebuji mít aspoň lokty nebo něco, že jo. A tak se musí ten kostým přizpůsobit spíš té scéně a mně, musí tam někde rychle se musí vzít na sebe sako a běžet a spadnout pod auto, protože já prostě, no, protože já jsem třeba dělala za Markétu Rubešovou, to už je strašně dávno. A ona, opravdu je to pěkná žena, že jo, znáte Markétu Rubešovou, jenže měla takovejhle vejstřih a prostě teď tam všechno bylo vidět a bez rukám šaty, no. A teď já jsem měla být přejetá autem v žiletkách, to už je strašně starý, ale... A teď tam byla představa, že to bylo jako drsný, takže mě přejede, že poletím prostě na ten chodník a že fakt jako to bude v rychlosti mě nabourat. A říkám, tak jo, no, ale já prostě musím mít nějaký to. No, tak si vzala na sebe sáčko, ale ona zase chtěla, aby tam byla vidět. Prodala své, no, aby to prodala. Proporce. No a co já, že jo, no. Takže prostě tam největší problém byl, že mě... Protože jsem tam tak jako musela vyběhnout někde z nějakého baráku, tak jsem měla takový ty černý šaty. Měla jsem korzet, do toho korzetu nacpali molitán, na to položili takhle ty moje kůže, takhle to přidělali nějakýma plastrama průsvitnejma. A já jsem šla po to auto a já jsem nejvíce bála, že mě vylítnou ty molitany. Já jsem se vůbec nebála ty bouračky a furt se říká, že se to vylítne, to bude strašný, no ale... Jako jsem to přežila, dopadlo to dobře. No. Tak ale je to teda tak, že prostě v naprosté většině vaše svaly jsou vaše brnění? Ano, to musím, fakt já jako opravdu, protože musím mít pevný střed těla, musím mít pevný břicho, pevný záda, být celá zpevněná, protože když tam padám někam na chodník nebo z koně, když padám nebo z něčeho, no tak co, no tak se musím zpět. Pak, když mám dobrý kostým, tak si můžu vzít chrániče, že jo, to je páteřák, takovej malej mám, takový páteřáček mám. Já totiž, teďka jsou různý chrániče, takový ty sofistikovaný, velký, ale ty jsou pro nás jako na prd, protože jsou moc velký. Jsou hrozně vidět. A pak jsou takový gelový, ale těch já se bojím, protože ty mě připadají, že jako ne, to nevezmou. Takže já ještě před revolucí nebylo nic, to si nikdo nedovede představit, ale prostě nebyly chrániče z umělý hmoty. A já jsem si šila všechno, já jsem měla, mám průmyslový šicí stroj, a já jsem si různě šila z látek, jsem to prošila tu látku a dala jsem tam nějaký gun. A já ty chrániče mám do dneška, protože mě vyhovujou takový ty pevný chrániče. A dávala jsem si tam potom nějaký karimatky a udělala jsem si svoje chrániče. Takže já mám takový... úplně předpotopní věci. Já když se oblíkám ty kostýmy, tak všichni koukají. Opravdu, co to mám, ale mě to vyhovuje. A to myslím, že spousta jiných říká, na to koukej, ona ví. Ona přesně sleduješ, jo? Že vám koukají na prsty, že sledují, jak si to chystáte a že to tam taky poběží. Mám bočáky bezvadný, jsem si ušila, protože prostě potřebuju na ty kyčle a tadyhle na kostrč, tak jsem si to všechno ušila na sebe a mně to funguje, no. Takže a mám takový, a je to na mě malý, že to nikde neční a nečumí, no. Takže někdy můžu mít chrániče, někdy nemůžu. Musím si vždycky, když mám sukni, tak to je blbý, protože se vyhrne sukně, když spadnu, jsou vidět ty kolena velký, takže vždycky to vymýšlíme s těma kostymerkama a tak, no. Můžu mít trošku jako indiskrétní otázku, ale přijde mi smysluplná, důležitá. Vy tady na začátku té knihy máte nádherný akt. No. Fakt jako krásný akt. A já jsem si říkal, to by mě zajímalo. Jaký vztah ta ženská má ke svému tělu? Víte, já budu chvíličku k tomu, jak to vysvětlím, že jednak tomu tělu dáváte strašlivě za uši, těma pádama, letama. Na druhou stranu
běháte, cvičíte, tak musíte na to tělo myslet. Teď potřebujete, aby vás to tělo právě ty svaly, aby vás ochránili při tom pádu, ale zase vy, abyste je nezničila. Tam musí být vztah a téma žena a vztah k jejímu tělu je pro hromadu ženských strašně jako křehký, citlivý. Já myslím, že můžete hromadě ženám pomoci, třeba tím, že řeknete, jaký máte vztah úplně ke svému tělu. Já jsem necitlivá ke svému tělu. No. Tak protože já mám bráchu, 8 let staršího a já jsem celý život se chtěla jemu vyrovnat. A on je taky ten Ironman a parašutista a 100 kilometrů běhal a děsně drsný. A já jsem chodila dřív, on byl jako paragán a my jsme měli před revolucí takový drsný paragánský tréninky, ale fakt jako drsný. Mm-hmm. No to je blbost, ale prostě jsme úplně zvraceli po tom tréninku. A já jsem si tam naučila prostě dřít. Jako dřív my jsme prostě fakt dřeli. Jako, já nevím, co bych řekla, ale furt se tam skákalo po rukou. Šplhali jsme jedině bez přírazu. A to po šplhadle, mm-hmm. ale jedině zase běžely jenom mé žabáky. A strašně se tam jako dřelo. No a já jsem se naučila být jako tvrdá k tomu tělu, jako opravdu, jako, a to nechci jako přehánět, ale to kluci, který ke mně chodí, Mára Oleček chodil ke mně do cvičení, takže věděli, ty tam zvraceli po tělocviku, já jsem vedla chlapy cvičení potom a prostě to bylo jako drsý. No. Takže vztah k mýmu tělu, no. Mně se líbí, když ty ženský mají trošku svaly, protože mně se nelíbí, když mají tvarohu to tělo, ale to ať se každou. Takže já si myslím, že by žena měla cvičit, měla posilovat, měla si to tělo udržovat. A co se týče jako tomu piplání, jo, tak já to řeknu tak, že já prostě nechodím na žádný masáže, nechodím. Neživím se nějakýma speciálníma věcma, protože já jsem ještě ta stará struktura, za nás nic nebylo, když jsem byla mladá. My jsme si jedli rohlíky, nějaký omáčky, nějaký maso, něco se jedlo, co bylo. Že jo? Takže já doteďka prostě tu výživu taky neřeším. Já jim prostě na co mám chuť, ale jim do polo syta a piju do polo pita. Důležitý je se prostě nepředspávat. Nepředspávám se. No a jak vztah? Já se moc asi jakoby nešetřím, nebo jak bych to měla? Pokračuj. No, nešetřím se a jako to je trapný, ale já prostě nechci bejt tlustá. To je jediný můj vztah k mému tělu. Nechci bejt tlustá. To není trapný, ne? No, a protože prostě mě se to, ta tloušťka mě připadá, když má někdo ty tuky a ty špeky, takže prostě je to línej člověk a já nemám ráda, nebo není to moje jako ta lenost jako nebrat lenost. No, ale já nechci vůbec nikoho dotknout a někoho uradit. No, a to je každý váš pohled, jak vy koukáte na sebe a na svý tělo prostě. No. A jak to je? Když vás něco bolí, nebo teďka třeba to koleno, mluvíte na něj, třeba říkáte, no jo, kolínko to dáš, nebo i srostem, nebo naopak říkáte, to je koleno, to je, a jste přísná, ono to sroste, to je v pohodě a zase to bude dobrý. Ono je to teda až zvláštní. Já mám normálně, jak od té doby, co mám operovaný koleno, tak mám sny, mně se zdá, jak běžím, jak cvičím, mně se furt zdají sny, jak něco dělám a mně připadá, že v těch snech se to jako převádí do toho kolena, protože já fakt chci jako se hejbat a cvičit, ale mně se opravdu nekecám, mně se zdá každý den, že běžím. A v tom se říkám, ty brťo, já už běžím a úplně mám jako radost, že už běžím a tak. No a to koleno, no tak samozřejmě nejsem zase magor, že bych po operaci začala skákat a dusat a skákat přes švédlo. Samozřejmě se teďka nějak snažím to koleno šetřit. Bojím se, abych nespadla na schody nebo někde něco. Ale na druhou stranu zase vím, že když bych teďka 3 měsíce zahnívala a nic nedělala, tak už se nerozejbu. Ono fakt to stačí měsíc něco nedělá. Vlastně. Týden je zná, okamžitě, pár dnů. Jednak to tělo je jak z tvarohu a jednak prostě ten člověk pomaličku lenivý a pak bych to zase neroztočil. A ztrácí takovou tu chuť běhat kvůli tomu pocitu radosti, který je po tom pohybu nebo po tom běhání. Takže ono se to musí pořád nějak udržovat, jak to já vždycky říkám, dělám, co můžu s tím, co mám, tam, kde jsem. Co můžu, prostě to dělám. Já vařím a říkám si, já bych měla běhat. A jakmile mě to napadne, tak to odhodíme musikecky, protože to je prostě třeba půl hodinu, pročumí člověk. Mně to připadá to nejdůležitější, mít jako lásku, protože ta láska jako
to je všeobjímající, prostě ta láska je důležitá prostě. No. A najednou jsem tam byla a teď jsem tam stála a říkala jsem, ty vole, co ty tady děláš? A teď vůbec jsem takhle stála a za mnou byli ty kluci a to jsou z celého světa a tam najednou všichni, fuck! To je pro dnešek vše. Kdybyste chtěli celý rozhovor bez reklam anebo navíc bonus o tom, jak se začít hýbat, pojďte za mnou na kanál, co mám na Hero Hero, přesně na adrese herohero.co/Petr Horký. Mějte se prýma, hýbejte se a usmějte se teď. Zdraví vás Petr Horký, ahoj. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.